po celé České republice uspořádala zdravotnická záchranná služba druhý ročník akce Den linky 155. V pražských Holešovicích si tak lidé připomínali každodenní nasazení profesionálů ze zdravotnických záchranných služeb. Do organizace Dne linky 155 se zapojilo všech 14 krajů záchranných služeb v celé České republice. Každý kraj to pojal po svém, ale jsme velmi rádi, že jsme se do toho zapojili všichni, protože právě číslo 155, které nás všechny propojuje, je to stěžejní a proto jsme zvolili i symbolicky datum 15.5. Návštěvníci si tak mohli prohlédnout třeba zvláštní modul Golem pro hromadné neštěstí nebo vůz Atego, který se využívá hlavně v nedostupném terénu. Zájemci si také mohli prohlédnout a poslechnout práci dispečerů na tísňové lince. Je tady simulované operační středisko, lidi si tady můžou poslechnout hovory, když třeba rodíme po telefonu, když resuscitujeme lidi, když jsou nějaký závažný dopravní nehody, všechno jim tady ukážeme, popíšeme. Asi nejhodnotnější částí akce byla simulace resuscitace. Za účasti zdravotníka se návštěvníci mohli naučit správný postup při masáži srdce. Instrukce, které lidi dostanou od operátorky tísňové linky, je potřeba fyzicky provádět a zejména u té resuscitace je fajn se trošku s tím seznámit. Proto tam máme figurínu dospělého člověka, figurínu dítěte, na který se lze vyzkoušet mačkání hrudníku a právě resuscitaci jako takovou. Díky propracovanému systému aktivní telefonické asistence je Česká republika na světové špičce v poskytování laické resuscitace. Navíc asi 88% české laické veřejnosti je ochotno a schopno resuscitovat hrudník zraněnému spoluobčanovi. To je kombinace, díky které se zásadně zvyšuje naděje na záchranu pacienta. Kristýna Svobodová, Televize Praha.